V těchto dnech je v Chebské knihovně k vidění výstava nazvaná Literatura o Číně, kterou připravili zdejší knihovnice ve spolupráci s chebskou pobočkou Česko-čínské společnosti a Českou orientalistickou společností. Základem expozice, která je součástí série výstav představujících kulturu zemí Dálného východu, je několik desítek knih pojednávajících o Číně, vybraných z vlastního fondu knihovny. Mezi vystavenými publikacemi nechybí například tituly Číňané 21. století a čínské symboly, jejichž autorkou je předsedkyně České orientalistické společnosti Lubice Obuchová, která výstavu přípitkem pro Čínu tradičním sojovým mlékem slavnostně zahájila. Expozice je pak doplněna také originály typických čínských vystřihovánek. Vystřihovánka je vlastně nejjednodušší forma lidového umění, které se věnují nevzdělané, v minulosti tedy nevzdělané vesničanky ve svém volném čase, a je to nejjednodušší a nejlevnější, jak si vyzdobit svůj dům. Protože Číňané vzhledem k těžké životní situaci na venkově v minulosti hledali co nejvíce možností, jak ovlivnit příznivě přírodní síly a své okolí a jak přilákat štěstí do svého bytu, takže si ho také zdobili různými artefakty a ty vystřihovanky byly právě nejjednodušší a nejdostupnější formou. Součástí slavnostního zahájení výstavy byla také přednáška doktorky Obuchové o čínských symbolech, s nimiž se je možné v nejlidnatější zemi světa setkat téměř na každém kroku. Tradiční čínská symbolika, kterou lze najít například v barvách, číslech, kuchyni nebo stavbě domů, má od nepaměti za cíl přilákat štěstí a naopak odehnat vše špatné. Samozřejmě potkáváte to tam všude. Jakmile vystoupíte na letiště, první stavba, kterou uvidíte, už obsahuje spoustu symbolů. Nejenom tedy ten typický čínský drak jako symbol Číny a symbol císaře, ale spočívá to i v takové jednoduché věci, jako je barevnost nebo počet jednotlivých objektů. Nejoblíbenější čínská barva je červená jako barva jara, krve, štěstí, spokojenosti. Zlatožlutá je zase vyhražena na slavnostní příležitosti a fungovala také jako jistý prostředek exorcismu. A záleží i na počtu jednotlivých, tedy symbolů, jak se seřadí. Expozice publikací o Číně bude v Chebské knihovně k vidění až do konce srpna a poté na ní naváže podobně koncipovaná výstava týkající se tentokrát exotického Mongolska.